Kubo, zápasová premiéra ve vítkovickém dresu, jaká byla z toho pohledu? Tak, byl to první zápas po dlouhé době, pak jsem tam nějaký tréninkový manko, takže spíš jsem to bral kondičně a myslím si, že po první třetině, kterou jsme se námhle nepovedla, už jsme se zlepšili a potom jsme hráli líp a vyhráli jsme. Třinec zastoupil hodně aktivně, hodně zostra. Pro tebe tím pádem křest ohněm v tomto směru? No, tak bylo to ostrý ze začátku, oni hrajou na tři lajny, takže se rychle dostali možná do tempa, nebo nevím, čím to bylo, ale potom jsme se s tím srovnali a už to bylo dobrý. Byl problém se s tím srovnat, s tím tempem? Ne, tak to je první dvě střídání a potom se do toho každý dostane. Ohledně toho tvojeho zranění, když se ještě zeptám, nějaký problém, nějaké omezení, nebo jsi to vůbec necítil, nevnímal jsi to? Tak něco málo tam samozřejmě bylo k tomu, ale dalo se to vydržet, takže si myslím, že už to bude lepší a lepší. Vy jste v tom zápase, nebo ten zápas jste zlomili takovou kuriozní trefou Marka Hrbase. Jak jste to potom komentovali třeba v kabině? Tak ještě jsme se k tomu nedostali, zatím jsme se soustředili na zápas, ale myslím si, že teďka tam něco padne a v autobusu určitě taky. Generálka na Extraligu samozřejmě bude cesta do Švýcarska, ale vy jste teďka hráli dva zápasy s extraligovým mančaftem Střincem a oba dva jste vyhráli. To určitě pozbudí ve směrem k té přípravě. Tak určitě je dobrý, že jsme vyhráli, že jsme se tak nějak dokázali, že když se bude to, co má, že si můžeme hrát s každým, protože Třinec má silný mančaft. Nastoupil v jiných sestavách oba zápasy, ale oba jsme zvládli a samozřejmě je to pořád příprava, ta liga je úplně jiná, tam záleží hodně na tom začátku a myslím, že zrovna s Třincem se hraje třetí kolo, takže si myslím, že by to mohlo být dobrý, že by se mohli trošku nás bát nebo něco takového. I tady v Třinci atmosféra docela dobrá, vysoká návštěva, co ty na to říkáš? Tak musím říct, že jako to je super tady vlastně ty návštěvy na tu přípravu. Nebyl jsem trošku na to zvyklý, že sem přijde přes 2-3 tisíce i 4 na přípravu, takže musím říct, že skvělý. Ve formaci s Rostou Olešem jste nastoupil, tak se a Patrikem Zdrálem, tak jak ta spolupráce fungovala? Tak trénovali jsme už takhle spolu od začátku, co jsem přišel já jsem do Vítkovic, takže už na tréninkách jsme si řekli tak nějak, co chceme hrát. Samozřejmě první třetina nebyla úplně ideální podle scénáře, ale potom jsme tam měli nějaký šance, nebo řekl bych, že docela dost šancí a už to se dalo. Těch variant je víc, s kým můžete nastoupit, nebo tohle by měla být jedna nějak základní? Abych řekl pravdu, to není úplně otázka na mě, spíš na trenéra, takže nemůžu odpovídat nic k tomu. Jenom srovnání třeba s těma návštěvama, co jste byl zvyklý v minulých letech při působení, je to nebo tahle atmosféra se něčím výjímá, ať už teďka nebo v tom úterý? Tak je to jako když jsem byl v Plzni, když se hrálo s Varama, protože to je taky kousek od sebe hodinu nebo necelou hodinu, takže ty fanoušci si udělají ten čas, přijedou podpořit. Já si myslím, že tady bylo hodně vítkovických fanoušků, to samé bylo třineckých ve Vítkovicích, takže skvělý to. To zranění, jste to říkal, necítíte to nějak nebo? No, minimálně. Minimálně. A kuriozní ale trochu, ne? Tak zranění ke sportu patří, a ať už kuriozní nebo běžný, prostě se to stalo a nedával bych to za vinu nikomu, kdo střílel. Já jsem asi dával větší pozor. Dobře, díky.